Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Tak mám za sebou zhruba nějakých 18-20 hodin Stellaris. Strávil jsem u toho skoro celý víkend. Dobře strávený víkend. A budeme pokračovat v našem Let's Play tady. Protože už tak nějak jakože vím, co a jak na to. Takže já se podívám, my tady máme teda, jsme tady potkali tyhle ty Iknurval, který jsou na tom teda o něco líp než my, teda o dost líp než my. A vzhledem tomu, že ty začátky, jak jsme hráli ty první 3-4 díly, máme kolik rok, 2206, tak jsme docela zaostalí. Oni už mají 3 planety, my jsme furt na jedný. A je to docela brutálně zaostalý, takže musíme pohnout trošku naší zadelí, abychom začali něco dělat. Tak, děláme tady něco, nic tady neděláme, bombastický. Počkejte, je prozkoumaný tohle z toho už? To je prozkoumaný? Ale v tom nic není v tomhle systému, tam není ani jedna surovina. Tady jsou nějaký, tam je nebezpečné, tam jsou améby, tak tam moc nemůžeme. To je na prd. To je prostě, ach jo, to je smula. Já mám systém, který ještě můžu tady, který je v našich hranicích a můžu ho nějakým způsobem spravovat a oni tam nejsou žádný suroviny. To je bomba. Tady tenhle ten musíme rychle prozkoumat. My prozkoumáváme tady Birzun. Co tady dělá? Dobrý, tady jsme bojovali, že jo, tady admirál Darlon zvítězil ve slavné bitvě, ale my si budeme prozkoumat prvé celý systém, to je důležitější než ty nějaký trosky, ty tam ještě nějakou dobu vydržej, že jo, dlouho 1671, no a my se zatím budeme spravovat tady naši soustavu, ale ještě předtím si pojmenujeme pár našich vědců a admirálu, když admirál máme jednoho, to nějakou dobu další okupovat nebudeme, nebo najímat. Takže se podíváme, koho budeme moci pojmenovat. No, mám tady před sebou kompletní seznam všech, kteří si zažádali o nějaké pojmenování. Pojďme se podívat teda tady mezi naše vůdce, vědce, guvernéry. Senjin chtěl pojmenovat po sobě sektor, protože pak jak budeme mít větší říši a budeme mít více planet, které už nebudeme moci stíhat spravovat, tak se dávají do sektorů, které se víceméně spravují sami, respektive to spravují jejich guvernéři, takže to bude pak zase, budeme moci pojmenovávat je. Každopádně jsem si říkal, že bychom pojmenovali někoho Senjinem dříve než vytvoříme ten sektor, to bude chvíli trvat, ale zatím asi pro to místo nebude, takže Senjina necháme Senjinem. A další byl v pořadí admirál Namas. Admirála bohužel už máme, druhého zatím není třeba najímat. Takže si počkáme s Namasem, ale určitě na něj nezapomenu a bude. Guvernér Eduardo, jednoho z vědců pojmenujeme Moranos, vezmeme to tady hezky od spoda. Moranos, Honza bude vědec, Ostrus. Pak tam máme koho? Oskara. Oskar bude velitelem vědecké lodi. Oskar bude velitelem vědecké lodi. A další, pak jsme měli admirála Jacka, to bohužel opět stejný případ jako s Namasem, takže bude muset počkat. A pak máme Novodura, ten to nespecifikoval, takže dáme Novodur
zase velitel lodi, ještě nám tady zbývá jeden vědec, a kdybyste případně někdo měli zájem, nebo kdybyste po sobě chtěli pojmenovat typ lodi, je to taky možný, tady v designech dá se, máme korvetu, dá se přejmenovat loď i klidně, nevím, jestli se dají přejmenovat planety, jestli přejmenovat planety, Kirill, dají se přejmenovat planety, tak kromě domovské planety, budoucí planety, které budeme mít, tak můžeme přejmenovat i ty. Dobře, nám se konečně, konečně se nám vytvoří tady loď na kolonizování, to bude super. Problém je, že my nemáme žádný prašule. My jsme totiž zaspali strašně, no já jsem zaspal za začátku, když jsem ještě vůbec netušil, jak se to hraje. Hlavně, že jsem tady začal stavět lodě, že jo. No, tak máme lodě. Ty se teda jako budou taky hodit, ale úplně ne tak moc teďka ze začátku. Co tady, jak to tady probíhá, tady je výzkum, tady zkoumá z toho vedle, research complete, máme colony ship, co si dáme dál. Máme Frontier Clinic, což je docela zajímavá věc, protože jednak je to budova, kterou můžeme postavit, produkuje dvě jídla, ale jednak na těch planetách, že oni mají určitou habitability, což znamená, jak jsou obyvatelní. A tam se budova dělá to, že dává plus 5% k tomu, k té obyvatelnosti těch jednotlivých planet, takže kdybychom měli třeba planetu, která má jenom 60% obyvatelnost, tak nám to o 5% stoupne, což není vůbec zas tak špatný. Ale mně se líbí poměrně tohle z toho. Galactic Ambition. Když hydroponické farmy jsou levní a bude to docela rychle, ale Galactic Ambitions jsou fajn, protože ono to přidá 20% k rozsahu hranic. A vlastně tenhle náš rozsah nám ukazuje to, kam jednak dosahuje naše kirlianské dominium, ale to, kde můžeme vlastně stavit, v jakých těch soustavách. Jo? Řekněme tady, jakmile je to červený, ten šestiúhelník, tak tam můžeme stavět, jakmile je tady ještě bílej, tak už nemůžeme. Takže tohle je docela fajn věc, protože nám to pomůže trošku víc rozšířit ty naše hranice a budeme moci stavět i v dalších systémech. Takže si vezmeme to. Dobře, trošku to urychlíme, ale tenhle nám jede sem, to je fajn, kde máme naše flotila je zde, my bychom se mohli jít podívat, my bychom mohli nabrat tady tu další loď, kterou jsme vyrobili. Hele, tady planeta obyvatelná. A mám kej pocit, že to byl Arid. No jasně, 80%. Tak, já jsem ještě úplně nepochytil ten ideální stav, jak vlastně kolonizovat, nebo jak rozšiřovat to vaše impérium, no to své impérium. My jsme jinak blízko středu, takže tady to moc nepůjde rozšiřovat. Takže bychom se měli spíš soustředit takhle na tuhle oblast a tady to prozkoumávat. No, myslím si, že asi nejlepší úplně třeba nekolonizovat to hnedka tady. Počkejte, ještě to tady, ale ne, ještě to tady dokončíme. Spojit flotily, přejmenujeme to. A co jsme to našli? Jasně, to je questík. Zase do toho situation logu. A nyní už víme bez pochyby, že bující biosféra není ničím unikátním jenom pro Kirill. Obě vlastně jakoby komunity, jak ta vědecká, tak veřejnost, jsou nedočkaví, aby se dozvěděli více o všemožných formách vlastně jakoby mimo kirilského života, který můžeme nalézt v galaxii. A snahy katalyzovat všechny formy života, které se kterými se setkáme, započaly, ale xenobiologové vlastně nám nařídili, abychom se soustředili na průzkum planet, které jsou vlastně, řekněme,
které můžeme osídlit. Takže tohle je chvályhodná iniciativa a jo, tady vždycky vlastně, když dostanete nějaký takovýhle tuhle tu situaci, nějaký, řekněme, quest, budeme tomu říkat questy, protože to jsou v podstatě úkoly, které musíte plnit, tak máte buď to jednu nebo dvě možnosti, nebo i více možností a každá ta možnost něco vlastně pak udělá. Kdybychom dali tohle, tak skončíme a nezajímá nás to a nebudeme to plnit. Kdybychom dali tohle, tak začneme další jakoby řetězec událostí, kdy pokud si dobře pamatuju, budeme muset prozkoumat 8 obyvatelných planet, což je docela fajn. Takže to si vezmeme, pojmenujeme první Kyrillianská flotila. To je naše první Kyrillianská flotila. Vyléčíme ji. Nám se updateoval situation log. Tady máme ty tutoriály. To je tutoriál. Aha, mě to dalo ještě jako tutoriál úkoly, dobře. Tady máme ještě úkoly z těch našich. Jo, to jsme splnili. To nejde trakovat. Kde jsou ty kulčesti? Ještě tady. A ještě někde tady, na obou stranách, to je fajn. Tady to přestaneme. Tady máme Mining Drone Analysis, to už vím, co je zač. To bude tohle, to myslím, že jo. A to znamená, že to máme zničit. A tady máme ty trosky a tady máme těch 8 planet obyvatelných, který máme prozkoumat. Tak, první Kyrillianská flotila se opravuje 91,5%, jde to nahoru rapidně, tak to bude za chvíli opravený. Tady nám vylevlovali věci, Novodur získal druhý level zkušenosti, Oscar třetí level a Ostrus druhý level, takže výborně, naši vědátoři pracují na plné vědecké obrátky. Co to jen jde? Co tady? To je velký stolen, to je velká soustava. Zatím tam ale nic není. Zatím tam ale nic není a to už prozkoumal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 těles. Ty krávo. Tady je pusto prázdno normálně. Fakt tady nic není, tady nejsou žádný suroviny, nic. To je hodně blbý začátek. To je hodně blbý začátek teda. To možná nedopadne dobře s tím, jak jsme ještě blbě začali, že jo. Tak, teďka my jsme při prozkoumávání toho sektoru nebo té soustavy narazili na anomálie, to jsou různé věci, které se ještě pak nadále musí prozkoumat, většinou vyžadují nějaký level skillu od toho vědce. Tady je zrovna Novodur, by to měl zkoumat, ale já potřebuji rychle prozkoumat přilehlý systémy, abychom mohli když tak kolonizovat dál, takže to necháme zatím býti. A můžeš pokračovat Novodure v prozkoumávání, ta anomálie nezmizí, ta tam zůstane a můžeme se k ní kdykoliv vrátit. Většinou dost často, to je buď to taková jakoby z toho jednorázová odměna, nebo taky můžeme dostat další vlastně řetězec úkolů, který můžeme plnit, takže to je rozhodně fajn, co se nám tady děje, Kyrillianská flotila je opravená, anomálie a Iknurval vyhlásili rivalitu vůči spojeným provinciím. My žádné spojené provincie ještě neznáme, takže to nás víceméně nezajímá. To mě fakt štve ten start. Tak. Postavíme si loď kolonii. Tak tohle je, co se mi minule objevilo i ve hře, kterou hraju mimo nahrávání. A jako chápu, co to znamená. Dobře, teď jsem to odklikal, jsem myslel, že si je můžu aspoň prohlídnout, ne? Dobře. Tam jsou v podstatě dvě populace, dvě různé populace, každá má jiné vlastnosti, takže nám to dává na výběr, kterou z těch populací si můžeme vybrat pro tu colony ship a se kterou vlastně pojedeme. Tak otázka je ovšem, kam pojedeme s tou kolonií lodí. Já mám pocit, že pojedeme asi sem, protože nikde nic jiného není. To je complete, tak běž sem.
jako samozřejmě lepší třeba než tenhle, než tenhle ten systém, je obsadit prvé třeba tenhle ten systém. Protože tady se vám vytvoří ta hranice toho vašeho dominia nebo toho vašeho impéria, ona se postupně rozroste, spojí se s touhle a nebudete mít jenom jako takovýhle nárůst, ale budete mít takovýhle nárůst. To si myslím, že je lepší. Problém je, že zrovna tady je to k ničemu, protože tady kolem toho nic není. Takže úplně nejlepší by bylo třeba některý z těch systémů, protože tady je spousta dalších systémů kolem toho, který bychom mohli objevovat. Tak, tady jsme dorazili, ta hrozba, která tady byla, už pominula, tady už nic jiného není. Takže to je fajn. A já můžu s tou naší flotilou taky prozkoumávat trošku ty světy, protože, nebo ty soustavy, protože nám to umožní aspoň zjistit nebo jakoby zúžit ten výběr těch systémů na ty, kde se nacházejí obyvatelné planety FTL Trade. A kde se třeba nacházejí nějaké nepřátelské jednotky. Tak, vyvinuli jsme senzory. Nepřátelská flotila, si to zapauzujeme, nový výzkum. To jsem taky zkoumal, tady asi věci, které jsem zkoumat nemusel. My máme na výběr buď to Physics Lab, anebo deflektory. Deflektory jsou prostě štíty pro vaše lodě, jsou to komponenty. Vyzkoumáme si to, protože potřebujeme taky trošku zesílit v těch lodích. Tady se nachází co? Tady se nachází tyhle parchanti, který mají 452 military power a my máme jenom 201, to znamená, to pro nás teďka v současnosti není, takže pojedeme zase do jiného systému. Budeme se podívat jinam, co ten Birzun už je vyzkoumaný, prozkoumaný, skoro. Construction ship tady sedí z důvodu, protože nemám minerály, abych mohl stavět, což je škoda. Tak. To je výběr teda. Buď to engineering facility, což je v podstatě stejné jako to Physics Lab, akorát vlastně, jak si všimnete, tak produkuje jeden Physics, jeden Community a dva Engineering. Což je fajn, ale to není úplně něco, co teďka nějak vyloženě asi potřebuju. I když ty rakety asi taky ne, oni mají trošku menší damage než ty naše zbraně, co máme, i když mají zase jiné výhody, třeba jako že střílejí na větší vzdálenost. Takže v tom souboji můžete víceméně střílet dřív než nepřítel. Ale jo, postavíme si engineering facility, proč ne? Dobře, tady jsme odjeli, tady to zkoumá. Hele, to je pouštní a oceánský. Pouštní máme, myslím, že za 60%, ne? Jasně, 60% oceánský svět za nic. Pojďme sem. System survey v Birzun konečně. Běž to prozkoumat sem, hele, 6 minerálů, to není špatný, ale není to úplně... Počkej, ne, nechoď tam nikam, tady to vyzkoumej ještě, když už jsi tady teda. A zase nepřítel, zase ti len stih... takže to je prostě na prd tahle hra. To máme rozehraný dost blbě, protože... Hej, v okolí nejsou žádný obyvatelný planety, kromě týhle jedný. Navíc nemáme tady strašně minimum surovin okolo. A ještě ke všemu nepřátelé jsou améby, který mají 450 firepower, takže bychom potřebovali strašně silný, nebo bychom potřebovali ještě jednou takovou větší flotilu a na to prostě nemáme teďka peníze. Jenže tady je obyvatelný svět, že jo, a je to tropický, to je nám na prd a je to tundra, což je nám taky víceméně na prd. Takže když může skočit sem vlastně, že jo, že ta vědecká nebo konstrukční loď, ona sice může skočit do toho sektoru, kde se nachází nepřítel, tenhle ten jakoby ty, řekněme NPCčka, ale ona okamžitě skočí zase zpátky, což je teda absurdně jako, já nevím, mně to přijde blbě udělaný, že hnedka skočí zpátky. Mají mě nechat tu možnost, že mi to prostě zničí tu loď. Protože přece ta vědecká loď... Chvilku by to trvalo, ne? Nebo já nemůžu ani jakoby z toho sektoru skočit
ne, nech to být, z toho sektoru skočit zase do dalšího sektoru. Já mu můžu skočit jenom zpátky, nebo automaticky mě to hodí prostě zpátky, což je hloupost. Oceánský svět, to je mi taky napad, protože to máme za 0%. Tady fakt nic není normálně. Hele, musíme sem, tady tyhle ty... Tady jsme ještě ale nebyli, že? Kolik máme peněz? 104. My máme strašně málo minerálů. Asi budeme muset začít stavět ty... Počkej, já stavím colony ship. Takže peníze už máme. Tady můžeme postavit. To musím zničit, ale prve. A to je taky ten quest, to nevadí, protože tady máme další. Takže tady postavíme mining station za 90. Výborně. Tady by se mi hodila nějaká planeta. Co je tady? Tundra World, to je k ničemu. Co je tady? Arid World. Jako tady tohle můžeme kolonizovat, jo. Otázka je jako... Počkej, je to surveinutý? Není to surveinutý. Proč to ne... Můžeme to risknout maximálně. Ale jeď tam, rychle to surveiní. Ono nám to totiž nic nepřidá, jo. Tady v okolí nejsou žádný systémy, ze kterých bychom mohli těžit. Sem to nedosáhne, když zabereme tuhle tu planetu, tak sem to nedosáhne. A stěží to asi dosáhne sem, nebo spíš ani ne, to dosáhne takhle jako semhle. Ale když to kolonizujeme, tak tak se vlastně jakoby usadíme v tom, respektive ustálíme ty hranice. A nebude to tak hrozný. Tak, anomálie... Dobrý, z těch trosek získáváte nějaké věci, získáte 10 bodíků tady k engineering, 5 bodíků jsme získali k tomuhle a plus 20% progresu z nukleárních raket, což je fajn. Survey byl complete, postavili jsme colony ship, že jo? Tak. A jsme v mínusu s energy kreditama, protože každá ta colony ship vyžaduje asi 8 energie, dokud ji máte vlastně postavenou, dokud se z ní nestane ta kolonie na té planetě, takže proto jsme v mínusu, ale to vůbec nevadí. Jdeme na Rigel. Mimochodem tady někde je Omicron Persei. Což je, jestli jste sledovali někde Futuramu, tak vám to něco říká. Omicron Persei 8 by tady mělo být. Omicron Persei 3, tak nic, no. Tak lr neuvidíme. Hele, tady je Tundra Arctic, do prkínka. Už tady nemůže být ten Arid World. Já se potřebuji rozšířovat taky na sever. No na sever, no. To je ve vesmíru říkat sever a jich, ale prostě nahoru. Tak, co jsi tady dokončil? Jo, mining station. Dobře. To nám přidá, už máme 15 měsíčně. Tak, colony ship dorazila. A já to asi kolonizuju, ale kolik to má? Můžu to kolonizovat, aniž jsme to objevili? Nemůžu. Ale prvé musíš prozkoumat tuhle. Jsou tady dva minerály, takže to nebude úplná blbost. Pojď ale rychle k tomu, protože to je docela jako natěsno. To, jestli se posune ještě o políčko, tak jsme to ztratili, ten systém. Kdo to zkoumá? Musíš to prozkoumat. Oskare. Sakra, Oskare. Dělej. Zkoumej. Už to prozkoumal. Super. 2 physics. Dobře. Kam to dáme? Teď si vybíráte v podstatě, kam dáte tu vaši základní budovu s tou základní populací. Já si myslím, že jako ideální to dávat na ty políčka 1-1, kde máte jeden minerál, jedno jídlo, protože vy když pak stavíte ty budovy, tak vy můžete buď to postavit farmu, anebo můžete postavit důl. Když máte takovýhle políčko, na kterém máte minerál a jídlo, a když tam postavíte farmu, tak
minerál zmizí a bude jenom jídlo. Naopak, když postavíte důl, tak zmizí jídlo a bude jenom minerál. Za to, když tam postavíte tenhle ten, tu základní budovu, tak tam zůstanou obě suroviny. A ta základní budova pak později jde upgradeovat ještě na další level, který ještě přidá k obou surovinám vlastně další body. Takže to si myslím, že je jako asi nejvýhodnější takhle to dělat. Navíc tady je fajn, že součástí našeho Dominia se tenhle systém stane v momentě, kdy ta loď to začne kolonizovat. Ne kdy dokončí tu samotnou kolonizaci, ale kdy začne. Což je docela fajn, se mi docela líbí. Tak teďka prozkoumej zbytek systému. Jo, teďka se to změní a bude to součástí našeho Dominia během chvilky. Šup. Tady už se připravuje a výborně, tak. První kyrilianská kolonie. Naše colony ship jemně dosedla na vršek velké placaté náhorní plošiny blízko Dexalonu. Tato lokace nám dobře poslouží jako první přistávací místo a řeky, které proudí kaniony pod námi, nám vlastně nám umožní snadný přístup k čerstvé vodě. Loď byla permanentně přeměněna na administrativní velitelství nového těch osadníků, toho nového osídlení a její reaktor, nebo její reaktorové jádro se právě odstraňuje, aby mohlo nebo se právě přesouvá, aby mohlo sloužit jako dočasný zdroj energie té celé kolonie. Stovky malých stanů a prefabrikovaných úkrytů nyní vyrostly okolo bývalého masivního trupu té kolonistické lodi a kolonisté začali vystupovat nebo se začali vlastně rozebíhat ve velkých množstvích. První kyrilianské město na cizí planetě. Tak, to je určitě velká událost v historii kyrilianského Dominia, když součástí byl vědecký pracovník a průzkumník Oscar, který pomohl při prvních průzkumech tady našeho světa. Mimochodem dostáváme bonus 80 bodů tady k engineering, takže to je taky fajn. Jak se jmenuje naše planeta? Dexalon. Pokud byste chtěli ji pojmenovat nějak jinak, neváhejte, můžete. Já, pokud vás, jako klidně pište víc lidí ten název, protože já vyberu ten, který se mi bude líbit nejvíc. Tak, ono to bude trvat 13 měsíců, takže přes rok. Akorát koukám, že teda nikde toxický svět, ty bláho, to je hnus. Jenže nikde, jako tady, kromě těch dvou, teda nic není. Kromě těch dvou krystalů. No, dobře, tak vidíte to, že ta naše hranice se tady tak nějak ustanovila, to je fajn. My máme teďka, myslím, že nějaký peníze navíc, respektive můžeme začít budovat ty těžerské stanice, které jsou asi nejdůležitější pro nás. Co tady, to je Tropical, Rigel je Arctic, Tropical a Tomb? Tomb World, to vidím poprvé. Tomb World, co je Tomb World? Počkej, co to je to? Tomb World, co to je? Hornatý svět. A tady je tropický, to je 20%. Atmospheric manipulation bych potřeboval. S tím jsem si ještě nehrál, s tím terraformováním a s podobnýma věcma. To ještě úplně nevím, jak to funguje, ani nevím, jestli to je nějak extrémně výhodný nebo nevýhodný, jestli se to vyplatí, nevyplatí. Tak, kdo nám nic nedělá? Nic nám nedělá tady tenhle vědátor. Tak hele, když nic neděláš, tak běž tu anomálii prozkoumat. Novodure.
A už jde na to, hele, tady máme dva ty. A to je kousek od našeho Dominia. Možná se to posune ta hranice vzhledem k tomu, že získá, že tady se rozšiřujeme. Hele, tady je spousta obyvatelných planet, ale žádná pro... Tady je pro nás planeta. Tady je. Tady, tohle to by mohlo být... Pakt 3. To by mohla být nová kolonie pro Kyrliany. Tak. Narazili jsme na Great Disciples. Battle Stations. Darlo, ne, přepadli tě. Sadly the solar self. A Novodurovi se to nepovedlo, to zkoumání té anomálie. A to ten náklad, nebo respektive... Počkej, to byl nějaký trosečník nebo něco? The Great Disciples tady mají... Battleship. Tři korvety. A jednu battle... OK. Darlone, hele, tady je další Arid World. To je super, aspoň to víme. Darlone, tohle je, myslím si, že nad tvé síly. S našimi 8 korvetami, které ještě nemají aktualizované vybavení. Nedostali nové deflektorové štíty, které by je ochránili před palbou tělen z těch fanatiků. Takže myslím si, že bychom se měli trošku takticky stáhnout. Co ty na to? Já myslím si, že by to bylo tak akorát. Dobře, mezitím se podíváme na náš domovský svět, protože máme tady 9 populace, máme tady 2 jídla, což je celkem dost ještě, a máme tady poslední prázdné poličko, které bude brzy zaplněno, a měli bychom odkrýt tyhle ty další. No, můžeme odkrýt. Můžeme se zbavit těchhle slamů a tady tyhle industriální zničený země. Já odkryju asi primárně teďka ty energetický, aby nám tam začala vznikat nová populace. Tím to můžeme trošku jakoby zacílit. Doufám, že nás neprodásledují. No, myslím si, že půjdeme zpátky asi na planetu. Nabereme nový síly, upgradeujeme naše systémy. Tady můžeš vyzkoumat i tuhle anomálii. Upgradeujeme naše systémy a budeme se moci vrátit a ty Great Disciples porazit. Hele, tak ještě, že jsme to zabrali, protože tady v tom systému se nachází Betarian Stone. Wow, ok, kde máme naší construction ship? Zde máme naší construction ship. Navíc, ještě až se vrátí Darlonova flotila, tak tady odstraníme tuto těžarskou stanici, protože to je jeden z úkolů, který máme. Mimochodem, tady tahle loď, já nevím, jestli je dobrý teďka stavit ještě ty, jako určitě to je dobrý, ale jestli si neinvestovat spíš sem. Tady jinak můžu dát rozkaz, aby postavil všechny těžarské stanice, což na což nemáme teďka peníze. Je teda škoda, že není možnost jakoby postavit to, co jde. Jo, to je trošku škoda, ale nevadí. Tak, poletíme tam, Darlon se vrací. Mezitím asi můžeme postavit jednu korvetu novou, anebo počkej, podíváme se totiž, co se zkoumá. Deflektorovi se teprve zkoumají, aha, my ještě nemáme vyzkoumaný, tak proto Moranosi musíš přidat, musíš to rychleji vyzkoumat, protože potřebujeme trošku vylepšit naši flotilu, aby se mohla utkat s The Great Disciples. Dobrý, hele, já myslím, že to pro tentokrát stačilo. Udělali jsme toho až, respektive konečně jsme začali hrát. Pořádně. A ten start není úplně ideální, jak už teďka trošku vím, jak to tak probíhá. Což je škoda.
Doufám, že to nebude moc krátká série. I kdyby byla, tak začneme hnedka novou, to je úplně jasný. Ale každopádně já vám prozatím děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris, no a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.